tam na splavu chytají ryby. No. Tak uvidíme, kolik jich uloví. Chatová oblast, Černošice. Touto cestou hodně cyklistů tady. To pěšky do Břichovic. To je taky pěkný. Takže jsem vyšla ten největší kopec, tak jdu zase jako směrem dolů. Dobrý den. To není sranda v takovém vedru chodit do kopce, pak zase z kopce. Aspoň, že mi zpívají ty ptáci na cestu, to je docela dobrý. Tam jde přes ten most vlak. Jo, abyste měli představu, co je to za stoupák, jo, to je fakt výkon v tomhle vedru a suchu. Takže takhle.